Zdravím všechny fanoušky Transformers u další recenze a dnes tu máme dalšího Transformera. Tentokrát je to z řady Universe, je to Deluxe Ironhide, který je dělaný vlastně podle G1. Nyní ho máme v krabici, takže se koukneme rovnou i na krabici, takže je v takovém klasickém balení pro Transformers Universe. Autobotí symbol. Tady vidíme obrázek. Takový do G1 trošičku. Je to evropská verze. Tady vidíme Galvatrona a Sideswipa. No a konečně si můžeme rozbalit. A už jsem se teda předem rozbalil. Takže Ironhide je takové červené autíčko. Takový červený jeep. Ty skla měl původně teda takový klasický průhledný, ale oni byli hnusný, takže jsem je nabarvil takhle na fialovo, na takovou tmavou a vypadá to teda podle mě trošičku líp. A trošku jsem ho barevně trošku upravil. Tady vzadu na značce má napsaný Oregon. Si ukážeme. Tady. Má černé pneumatiky. No a tady nahoře má ještě okýnko. Čtyři výfuky. Takže už se dáme na transformaci. Takže první, co se udělá, je tady ten nárazník. Ten by se měli uvolnit. Plus přední sklo. A komplet to vysuneme. Dáme nahoru. Potom vezmeme tady ty předky. Tady ten předek vlastně. Nadzvedneme ho. Tady u boku se to vlastně takhle povolí. A mělo by se to teda takhle protočit. To samé na druhé straně. Potom takhle se to zavře. Tady to točíme dolů, z toho se udělají chodidla. Tak. Tady to ještě zavřeme. A zacvakneme. Tady to se vzadu otočí. Potom tady ty dvířka, ty se takhle. Jo, tady se ještě vyndá zbraň. A otočíme dvířka. Tak. Potom vidím tady ty kola, tak ty se protočí. Tak. A celý ten předek se ještě jednou takhle ohne. Takhle. A nohy. Cvakne a teď se komplet předek vlastně přetočí dopředu a vytvoříme z toho Ironhideovo tělo. A než tělo zacvakneme, tak stlačíme nárazník dovnitř a vyjede nám
vlastně kryt s autobotím symbolem červeným. Upravíme. Tak, teď ruce protočíme nahoru. Tak, vysuneme dlaně. Teď vypadá, jako když se vzdává. Takhle. A ještě jednou takhle dolů. Takhle. Ještě jednou dolů. A protočíme. Tak, a to by byl Universe Ironhide ve svém docela pěkném robotí módu. Není špatný. Když ten Otakar je trošku hezčí, co se týče barevně teda. A co se týče té zbraně, tak ta je oboustranná, buď můžete mít tady rotační kulomet, anebo čepel. Takže tady tu ruku, tady dlaň můžete vlastně schovat. A tady máte takovou drážku. A tady máte takovou zásuvku, na zástrčku, ale ty to takhle odcvaknete. Tak. A to je celý Universe Ironhide, který se teda poved. Takže se ještě koukneme na detaily. Modrý obličej, který by měl mít stříbrný, autobotí symbol, nápis Oregon. Má nějaký čudlík koukal, nebo co to je. Tak, to by byl teda Universe Ironhide a já se na vás těším příští rok.